Takže opatrně. Takže jsme v druhou finále linku a kategorii štát. Takže se tam dochází těžně na přehodní a se tady uvočíme vedení Karla Doležala, co tu lekal oplem, ale i další místa, tam by budu vždycky se posunout dopředu a tak dále, takže zajímavý hned od začátku, takže to máme teprve začátek. 4, 5, 7, 3, 8, 9, 6, jedna, čtyři, dvě, pět, tři, osm, sedm, devět, šest. Protože jsem taky já schodil. Vedoucí vrtáto nám přijíždí kosečce, tam jim druhý klavy, jistí, všechny Matěj Řehá, dále tam třeba Mrázek, Michal Slupa, Roman Jantora, Duraňa, Vytláček, aha. Takže doležal se Vytláček, právě to první. Kdo to první dva na rovince, první dva, tam už je to hodně natěžko. David Jedinský jsem si dává pozor, že tam chytnul do Jirky Opla a už tam sebe poškodil. Toho může využít Matěj Řehák, který se na ně dosáhnul. Běží nám Matěj Řehák kubuje. Jirka Šopa se tu bárem dostal dopředu místo v to. Co se vtoří do konce? Co se vtoří do konce? Takže co se vtoří do konce? Máme 15 vtoří do konce, takže první dva se určitě ještě dostanou do dalšího kola. Takže první dva určitě ještě dokouhnou. Dalo to být, přidělá mu, že se může. Jirka Opel ale
Zatím to výrazný chud. Máme konec časového limitu. Uvidíme, jestli ještě na letovníčky něco nedošlu. Takže přijde nám do poslední pasáže. Tak, kurá, pánové. Ale ta soudu.